Vážené kolegyně, vážení kolegové, dámy a pánové, vážení hosté, hezké dobré odpoledne. Dovolte, abych vás přivítal na prvním ústavičním zasedání za zastupitelstva města Krupka na volební období 2014-2018. Jako postupující starosta zahajuji toto jednání a je naším dobrým zvykem, že další dál povede zastupitelstvo nejstarší člen zastupitelstva a tím je Jiří Ruský. Takže já bych to poprosil, aby zaujal moje místo a tím to bude slovo. Vážení zastupitelé, vážení spoluobčané, vážená média, já si dovolím vás přivítat v dnešním ústavujícím zasedání našeho zastupitelstva a podle programu, který jste obdrželi, je prvním bodem volba mandátové komise. Návrh na členy mandátové komise, což je vlastně před dvě složení slibu, byli navrženi pánové Jiří Penz, Karel Šlízbír a samozřejmě František Růžička. Já bych se chtěl zeptat, jsou nějaké protinávrhy, doplnění? Chtěl bych se zeptat jmenovaných, zda souhlasí s tím, že se stanou členy mandátové komise, souhlasím. Já děkuji, a protože musíme hlasovat, takže si dovolím hlasovat. Kdo souhlasí s tím, aby tři před chvílí jmenovaní se staly členy mandátové komise? Prosím o hlasování teď. Děkuji.
Děkuji. Kdo se zdržel? Zdrželi se tři, čili je to v pořádku. Takže právě tímto okamžikem jste byli zvoleni členy mandátové komise. Já vás poprosím, abyste přišli sem k jednotlivě. Přistoupíme k druhému, dalšímu bodu jednání, a to je vlastně ověření mandátu členů zastupitelstva města. Každý jste pozvánce dostali i tu připomínku, abyste sebou vzali ty doklady o zvolení. Já tady poprosím tak, jak budete vyvoláváni, abyste přišli sem, předložili tento doklad a podepsali se. Takže prosím paní magistru Miloslavu Bačovou. Inženýr Pavel Maleček. Bakalář Zdeněk Seifert.
magistr Tomáš Siričanský. Václav Šanda. Vladimír Šnodl. Karel Štěnský. Adolf Jíku. Že zpráva mandátové komise 621 zastupitelů se prokázalo osvědčením o zvolení členem zastupitelstva. Já děkuji členům mandátové komise. Můžeme přistoupit k dalšímu bodu jednání, tomu slavnostnímu, a to je složení slibu členů zastupitelstva města. Já vás poprosím tak, jak budete vzváni, abyste přicházeli ke složení slibu. Pokud souhlasíte se ziskem mandátu, je na to jednoznačná odpověď souhlasím. Pokud byste použili jen tady upozornění, vychází z zákona, pokud byste použili jiný výraz, tak je to slibuji. Opravíme kolega má pravdu, slibuji. Kdybyste použili jiný výraz, tak by v podstatě jste ten mandát odmítli. A řídit se ústavou a zákony České republiky. Děkuji, můžete se postavit. Tak jak vám budu postupně volat předsednickému stolu, abyste podáním ruky předsedajícímu pronesli slovo slibuji a podpisem slibu potvrdili jeho složení. Prosím magistru Miloslavu Bačovou. Slibuje. Děkuji. Pana Rudolfa Plašku.
Musí dát jednu věc ze zákona, protože Jarda musí také složit někomu slib, je to do roku postupujícího starosty. Takže přehodíme medaily. Tak, začneme. Slibuji. Děkuji. Thank you.
Já jenom konstatuji, že všichni, to znamená všech 21 zastupitelů, složilo si. Já jim i nám všem přeju, aby ty 4 roky byly plné plodné práce, abychom teď budeme úřadovat a až budeme vlastně bilancovat po 4 letech, aby jsme si řekli, že tady po nás vůbec něco zůstalo. Takže všem úspěšně a upřímně gratuluji. Tak můžeme přijít k dalšímu bodu, tak jak je to v tom návrhu programu, a to je volba volební komise, návrhové komise a ověřovatelů zápisu a usnesení. Návrh na volební a členy volební komise zní Bakalář Zdeněk Seifert, Adolf Vysů a Petr Gadavý. Tam se jsou nějaké doplňující návrhy, protinávrhy. Tam se teda jmenovaný za souhlasí s tím, že se stanou členy volební komise. Děkuji. Takže zbývá jenom se zeptat, kdo tedy souhlasí s tím, aby členy volební komise se stali Bakalář Zdeněk Seifert, Adolf Vysů a Petr Gadavý. Prosím tady. Kdo se zdržel? Zdrželi se 3, proti není nikdo. Děkuji. Dalším bodem je návrh na členy návrhové komise. Jsou to bakaláři Karel Rouček, inženýr Jaroslav Lubský a bakalář Rostislav Kadlec. Tam se je nějaký návrh na doplnění, nebo někdo nesouhlasí s tím jmenováním. Tam se teda těch, kteří byli navrženi, za souhlasí s tím, aby se stali členy návrhové komise. Já také souhlasím. Čili děkuji a můžeme opět hlasovat teď. Kdo je tedy pro, aby se ty jmenovaní stali členy návrhové komise? Děkuji. Kdo se zdržel? Zdrželi se 3, jestli dobře počítám, tak všichni zastupitelé se vyjádřili. A návrh na ověřovatele zápisu a usnesení. Návrh zní, aby se ověřovateli zápisu a usnesení stali bakalář Karel Rouček, inženýr Jaroslav Lubský a bakalář Rostislav Kadlec. Jsou nějaké návrhy na doplnění? Nejsou, ptám se tedy jmenovaných, kdo souhlasí s tím, aby se stali navrhovateli. Já rovněž souhlasím a můžeme hlasovat. Kdo je teda pro to, aby se tito 3 stali ověřovateli zápisu? Prosím teď. Děkuji, kdo se zdržel? Opět 3, takže jestli je dobře počítám, tak je to v pořádku. Takže tím jsme splnili další bod programu a to byla volba volební komise, návrhové komise a ověřovatelů zápisu a usnesení. A nyní, protože už jsme získali mandáty a můžeme hlasovat o vlastním programu, ptám se, program, který jste obdrželi s mandátem, je vyčerpávající, byl navržený podle dobré vůle, já se ptám, souhlasíte s tímto navrženým programem, nebo máte další body na doplnění? Takže nejsou důvody na doplnění, tak se opět ptám, kdo souhlasí s navrženým programem, prosím, ať zvedne ruku. Opět jednoznačně já vám děkuji. Tak, teď máme další bod a to je schválení volebního řádu. Opět je to dokument, který jste dostali. Je na vás, jestli ho tady zde mám přečíst, nebo jestli jste s tím dostatečně seznámeni a můžete hlasovat o jeho schválení. Jsou teda, je potřeba, aby ho tady přečetl, nebo jsou nějaké podněty na doplnění, opravu, úpravu? Ano. Já bych navrhovala kvůli veřejnosti, aby to bylo přečteno. Dobře. Máme o tom hlasovat, já si myslím, že musíme, je to i slušnost vůči veřejnosti. Já se tedy dovolím tento návrh volebního programu, volebního řádu přečíst. Je to návrh volebního řádu pro volbu starosty, místostarosty a členů rady města na volební období 2014 až 2018. Za prvé, volbu řídí volební komise. Komise je tříčlenná a řídí předseda, kterého si komise zvolí. Za druhé, o způsobu volby starosty, místostarostů a rady města tajně nebo veřejně rozhoduje ustavující zasedání hlasování. Za třetí, volba je možná za předpokladu nadpoloviční části členů zastupitelstva města, je to zákon číslo 128 2000 sbírky o obcích paragraf 92 odstavec 3. Za čtvrté, volba způsobu hlasování by rovněž odstavec 5 a 6 stejné vyhlášky. Za páté, veřejné hlasování se provádí zdvižením ruky. Volební komise sečte hlasy a oznámí výsledek hlasování. O hlasování pořídí komise stručný zápis, který podepíší členové komise. Za šesté, tajné hlasování se provede dohodnutou úpravou hlasovacího lístku za zástěnem, která je tady za vámi.
Hlasovací lístky budou opatřeny úředním razítkem. Způsob úpravy vysvětlí předseda volební komise. Za sedmé, volba probíhá v tomto pořadí. Za prvé, volba starosty, za další schválení počtu místostarostů, za další volby místostarostů a za poslední volba členů rady města. Všichni členové zastupitelstva města mají právo zúčastnit se všech volebních kroků podle bodu 7. Za osmé, jménem kandidátů předkládají volební komisi zastupitelé města. V případě, že bude na funkci navrženo více kandidátů, postupuje se takto. O každém kandidátu se hlasuje zvlášť v pořadí daném abecedou. V případě, že v prvním kole hlasování nezíská žádný kandidát na funkci na poloviční většinu hlasů všech členů zastupitelstva města, viz opět zákon číslo 128/2000 sbírky obcí, paragraf 87, opakují se volby, volební kola ještě dvakrát. Další kolo hlasování se začíná až poté, co volební komise přečte zápis o výsledku kola předcházejícího. Za deváté, do rozpravy se přihlašují účastníci zasedání zvednutím ruky. Vyzvaného nesmí nikdo při jeho vystoupení rušit, nehovoří-li však věci, může mu předsedající po opakovaném upozornění odejmout slovo. Nikdo nemůže k téže věci mluvit více než dvakrát, maximální délka jednoho příspěvku je zpravidla 2 minuty, o kandidátu na starostu, místostarostu a člena rady 5 minut. Technické poznámky jsou vždy řešeny přednostně s maximální délkou 1 minuty. Za desáté, hlasování řídí předseda volební komise. Za jedenácté, výsledky voleb vyhodnocuje volební komise hned po provedené volbě a předseda komise uznámí výsledek přečtení protokolu o volbě, kde je uvedeno jméno zvoleného člena zastupitelstva města do konkrétní funkce, počet hlasů, kterým byl člen zastupitelstva města do konkrétní funkce zvolen, počet členů zastupitelstva, počet členů zastupitelstva, kteří se hlasování zúčastnili, počet odevzdaných platných volebních lístků v případě tajné volby a za poslední datum volby. Takže tohle je i pro občany návrh volebního řádu, podle kterého bude následovat ten dnešní program. Takže měli bychom o tom návrhu hlasovat, takže já se zeptám, protože skutečně ještě se znovu zeptám, nejsou ze členů, ze strany členů zastupitelstva města připomínky, takže já dám hlasovat, kdo je pro to, abychom další kroky podnikali podle tohoto návrhu volebního řádu. Hlasujeme. Děkuji. Jestliže dobře vidím a počítám všichni, takže já vám děkuji. A teď tedy vyzvou volební komisi, aby přišla sem a udělala se svého, to znamená další. Ještě dalším krokem, který je v podstatě na mě, je volba způsobu hlasování. Takže jaký je návrh ze strany členů zastupitelstva města? Ano. Navrhuji, abychom hlasovali reklamací, to znamená veřejně zvednutím ruky. Jsou nějaké další návrhy? Nejsou, takže děkuji. Takže já opět dám o tomto návrhu hlasovat. Kdo je pro to, aby další hlasování proběhla aklamací, to znamená veřejně zvednutím ruky, prosím o hlasování. Děkuji. Tak opět všichni. Takže já teď vyzvu naší volební komisi, aby se udělala svého. To je vlastně další bod a to je volba starostů. Ptám se na návrh na starostu města. Ze strany členů zastupitelstva je tady návrh? Ano, prosím. Navrhuji jménem všech 7 zastupitelů za Českou stranu sociálně demokratickou na místo starosty pana inženýra Jinka Androuše. Děkuji. Jsou tady jiné návrhy ze strany členů zastupitelstva? Nejsou. Takže volební komise by měla hodnotit a vyzvat volbám na místo starosty pana inženýra Matouše. Takže prosím. Tak, budeme hlasovat o panu inženýru Matoušovi, kdo je pro, aby pan inženýr Matouš byl zvolen za starostu města Prudky. Thank you.
Zdržel se někdo? Takže pro další 4 roky je zvolený starosta pan Jiří Matouš. Já
jsem akorát přesvědčený, že by jeden stačil, jako já nevím. Karla, už jsi jeden. Jestli můžu, tak jeden. No. Dobře. Další návrh je. A je nějaký protinávrh? Budeme hlasovat o jednom místostarostovi. Takže kdo je pro, aby byl jeden místostarosta? Kdo je proti návrhu, aby byl jeden místostarosta? Vás požádal o návrhy na prvního místostarostu. Prosím, pan Zalík. Za zastupitele Jistické strany Čech a Moravy návrhy na prvního místostarostu inženýra Jaroslava Dubského. Vy, nějaký další návrh? Na obsazí funkce prvního místostarosty. Pokud tak není, tak hládám, dávám hlasovat, kdo je pro, aby první místo starostou v volebním období 2014-2018 byl inženýr Jaroslav Dubský, nezvedne ruku. Čítejte, prosím. Můžete ruce nahoře. Kdo se zdržel? 12. Rodin nikdo. Děkuji. Takže první místo starostou byl zvolen inženýr Jaroslav Dubský. Děkuji. Teď prosím o vaše návrhy na druhého místo starostu.
tím navrhuji za všechny zastupitele České strany sociálně demokratické na místo druhého místa starosty pana Karla Roučka. Děkuji. Další návrh. Pokud tomu tak není, teda jo, pan Karle, prosím. Já navrhoval pana Višku. Dobře. Tome, souhlasí s touto kandidaturou? Tak pak hlavně nejsem ani připraven, takže se vzdávám. Děkuji. Tomáš Žižka byl určitě dobrým místostarostou, ale já jsem ho také přesvědčoval dávat přednost škole, kterou dlouhodobě buduje a daří se mu tam. Takže další návrh, prosím, na druhé místostarostu. Není. Takže prosím, kdo je pro, aby druhý místostarostou ve volebním období 2014-2018 byl bakalář Karel Rouček, nech zvedne ruku. Děkuji. Držel se. 4, proti. 3 se drželo. Jo, promiňte. 5 se drželo a 3 proti. Je to tak? Vy jste byl, prosím, proti. Proti, pardon. A když to si budu vědět, já jsem ještě. Takže prosím, buďte ještě jednou. To je pro. Nech zvedne ruku. Držte ruce na ruku. 1, 2, 3, 4, 5. Jseš pro. Tak držu 3, 4, 5. 13 pro. Držel se. 2, 3. To tak jo. A proti 5. Takže Karel Roučík byl zvolen v místě starosty. Takže máme za sebou volbu místo starostů. Já mám první rozdíl. Jo, a volební komise přečte. Takže v počtu přítomných 21 volilo 13 pro, 5 proti a 3 se zdrželi. To je dohromady 21, takže pan Karel už byl zvolený. Takže děkuji ještě jednou. Nyní máme další bod, a to je volba členů rady. Navrhuji, aby rada, protože potřeba určit počet členů rady, nám také ukázala zákon, byla sedmičlená, to znamená, aby to byla třetina členů zastupitelstva. Je to zvykem tady, mohlo by to být samozřejmě ne více, ale mohlo by to být méně. Nicméně do těch sedm členů je si zvykem, je takhle nastaveno. A i má představa, aby ten tým fungoval s tím sedmičleným složení, je, aby ty členové měli potom nějaké úkoly, které zejdou na těch sedm, je dostatečný. To znamená, automatickým členem rady je ze zákona starosta, místo starosta, to znamená, příklady máme. Takže já navrhuji, aby rada města v tomto volebním období 2014-2018 byla sedmičlená. Máte někdo jiný návrh? Může být méně. Není. Takže prosím, kdo je pro, aby rada města Krupky v tomto volebním období byla sedmičlená, nech zvedne ruku. Děkuji. Držel se někdo? Proti? Je někdo? Takže návrh na 7 míst v radě z 21 lidí volilo se 1 pro. Děkuji. Takže rada bude pracovat v sedmičleném složení, to znamená, 3 členy již máme zvoleny a nyní musíme dovolit další, nebo 4 další. Pojďme tedy, já vás vyzývám, abyste navrhli členy, nebo další členy rady města. Erdo, prosím. Zastupitel komunistické strany Čech a Moravy, navrhuji pana Petra Kahalera. Děkuji. Prosím, Jirko. Zastupitel České strany sociálně demokratické navrhují pana bakaláře Zdenka Seifrota a Václava Žandu. Zastupitelé volební strany Krupka naše město navrhují magistra Tomáše Lišku. Děkuji. Další návrhy, prosím. Ano, prosím. Já za zastupitele ANO 2011 bych rád navrhnul Karla Štědíra a Rudolfa Toška.
žádné návrhy další? Nejsou. Takže si budeme muset vypořádat, máme na 4 místa 6 kandidátů. My bychom hlasovat teda abecedně. Máme to napsáno v tom volebním řádu. Tady potřeba nějakého čeština, ne? Takže... Kadavý, Vlaška, já si to přepíšu. Liška mám, no. A ty nevšel? Ne. Ty Čanda. Čanda. Tak, budeme hlasovat v jednotlivých kandidátech, nebo návrhy ze zastupitelích jednotlivě. Takže prosím, kdo je pro, aby členem rady města v kontrolním období byl Petr Kadavý, nezvedne ruku. Musím počítat. Ještě prosím, kdo je nahoře. 17. Zdržel se. Takže 4. Takže nemůže být proti, takže Petr byl volen. Kterou město, zvolené radní města? Jenom od vás. Takže pan Kadavý byl zvolen z 21 7 počtem. Počtem 17, pro a 4 se zdrželi, takže pan Kadavý je zvolen do rady města. Můžeme hlasovat panu Paškovi. Počkejte, prosím, kdo je pro, aby pan Paška byl členem rady města v kontrolním období, nezvedne ruku. Prosím se počítat. 6 pro. Kolik? 6 pro. Zdržel se 2, 3, pardon, promiňte, 4, proti, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takže pan Paška nebyl zvolen do rady města Krupka v kontrolním období. Další je pan... A to přečtu rovnou. Jo, promiň. Takže ze 20 přítomných byl pan Klaška, nebyl zvolený do rady města. Takže 11 bylo, 11 bylo proti, 6 bylo pro, 4 se drželi. Dobře. Další je Tomáš Liška. Prosím, kdo je pro, prosím, kdo je pro, aby Tomáš Liška se stal členem rady města, nezvedne ruku. Musím počítat, můžu se nahoře, prosím. Sedmnáct pro, zdržel se, čtyři, to zná hodně, nemůže být nikdo, je to tak. Takže pan Liška byl z 21 přítomných zvolen, 17 pro a 4 se zdrželi, takže pan Liška je zvolen do rady města. Seifert. Prosím, kdo je pro, aby se stal členem rady města, nezvedne ruku. Třináct. Pro. Držel se, prosím. Dva. Proti. Šest. Ano, děkuji. Dalším obecním pořadí je pan Václav Šanda. Myslím, že je pro, aby Václav Šanda byl členem rady města v tomhle období, zvedne ruku. Prosím, počítat.
13 pro, 6 proti, 1 se zdržel, takže pan Šanda je zvolen do rady města. No, vzhledem k tomu, že jsme naplnili kvotu 4 lidí zastupitelstvu, tu hlasujeme. Tak je relevantní, ale o tom hlasovat, to teď jako, nevím. A to bylo co? Musíme hlasovat. Musíme hlasovat, to zase. Jo? Nezdáš se toho kapra? Ne. Ne. Dobře. Tak to připadá trošku divné, no tak dobře. Chcete teda o tom hlasovat, jo? Musíme hlasovat. Vidíte vy? Dobře, tak to hlasovat budete hlasovat. Takže posledním je Karel Švýspír, kdo je pro, aby se stal členem rady města, nezvedne ruku. 6. Zdržel se. 13. Proti. 1. Ještě jeden nám chybí. 19. Tak pojďte ještě jednou. Kdo je pro? Máme akorát. 14 zdrželo, 1 byl proti a 6 bylo pro. A proti 1. Proti 1. Takže no. Takže pan Švýspír, 11 přítomný, nebyl zvolen do rady města. Počtem 14. Kteří se zdrželi, 1 proti, 6 bylo pro. Dobře, děkuji. Takže já ještě zrekapituluji pro nás veřejnost, že rada města v tomto volebním období bude pracovat ve složení z titulu Matouš, Dubský, Hlouček, Kadavý, Liška, Seifert, Šanda. Tak. Takže tímto bychom měli orgány města. A já poděkuji volební komisi za její práci, kterou budu muset ještě ověřit podpisem. A nyní jsem v bodě číslo 13, rekapitulace usnesení. Mohu jsem už řekl asi to rekapitulace usnesení, že jsme zvolili starostku místo starosty rady města. Na zastupitelstvu prvním řádném nebo prvním termínem zastupitelstva, které větší pravděpodobností zvolá na 1.12., tak si prosím ten datum napište, bychom potom volili výbory zastupitelstva, které navrhne rada města, samozřejmě zastupitelé ještě, kteří můžou pracovat a pak se ten se způsob hlasovat. Tak, to je za mě všechno. Dobře, tak já bych prosil, nevím, Hladíšek napovídá, aby paní Šebelá přečetla ještě to rezumé pro pořádek a aby to všichni slyšeli. Usnesení z ustavujícího zasedání zastupitelstva města Krupka konané dne 5. listopadu 2014. Zasedání zastupitelstva bylo usnášení schopné. Přítomno bylo 21 zastupitelstvo. Program zasedání byl schválen. Zastupitelstvo města Krupka vzalo na vědomí výsledky voleb a kontrolu osvědčení o zvolení vydaných registračním úřadem Krupka. Schválilo mandátovou komisi ve složení, tady jsme měli, Jiří Penc, pan Karel Šlixbýr, inženýr František Růžička. Volební komisi ve složení pan Zdeněk Seifert, Adolf Vítu, pan Petr Kadavý. Návrhovou komisi ve složení pan bakalář Kale Rouček, inženýr Roslav Dubský a pan bakalář Rostislav Kadlec. Ověřovatelé zápisu byli pan Karel Rouček, inženýr Jaroslav Dubský a pan bakalář Rostislav Kadlec. Návrh volebního řádu pro volbu starosty, místo starosty a členy města.
za C složilo zákonem stanovený slib, jehož složení potvrdili členové zastupitelstva města svým podpisem. Za D ustanovilo pro volbu období 2014 až 2018 sedmičlennou radu města Krupka. Pro volební období 2014 až 2018 tři uvolněné členy zastupitelstva města Krupka pro výkon funkci starosty a dvou místostarostů. Zvolilo uvolněného starostu města, uvolněného místostarostu města číslo 1, uvolněného místostarostu číslo 2 a členy rady města. A věřím, že to tady i do budoucna i při řádných nebo normálních zastupitelstvech. Takže já vám všem přeji hodně úspěšné volební období s mým kolegyním a kolegům a věřím, že na konci tohoto volebního období po nás budou jenom úspěchy. Takže já vám všechno děkuji za dnešní čas a přeji hezký a příjemný večer.